The Olympics in Tokyo will take place in summer and it's gonna be very hot and humid. Czech Olympic Committee has organized a workshop where we will learn how to beat the heat. Osobně si myslím, že připravit se na klimatické podmínky, které budou panovat při olympijských hrách, je strašně důležité. Vemme si, že ten sportovec trénuje 4 nebo více let právě na ten okamžik, aby předvedl svoje maximum, aby se dostal do těch hraničních hodnot. A teď ještě musí překonávat ty nesnáze s podnebím, s počasím, s teplotou, s vlhkostí. Takže já si myslím, že to, jestli se na to připraví nebo ne, může být právě ta rozdílová věc v tom, jestli uspěje nebo ne. Vysoká teplota, horko, teploty přes 30 stupňů Celsia, vysoká vlhkost. To jsou víceméně pro nás Evropany, hlavně severní část, nestandardní podmínky, na které nejsme adaptovaní. Teplota má vliv velikánský, a to zejména proto, že pokud se nám přehřeje organismus, řeknu je to velmi zjednodušeně, tak ten fyzický výkon jde dolů. Lidské tělo zpětnova země tlumí další svalový výkon, protože ví, že to vede k tvorbě tepla, které dále zhoršuje celou situaci, takže vypíná vlastně celý systém. Kdo třeba v tom Japonsku nebo někde v podobných podmínkách ještě nebyl, nesoutěžil, to bude mít hodně těžký. Očekává se a předpokládá se, že to bude z tohoto pohledu nejobtížnější olympiáda. Někdo se třeba na to teplo nebude schopen vůbec adaptovat a pak pro něj bude nezbytně nutný použít nějakou chladící techniku. Samozřejmě tedy dokonalý nebo optimální pitný režim. Druhá možnost je aklimatizace na ty okolní podmínky. Další možnosti, jako jsou externí chladící techniky, jak vlastně předchladit toho sportovce nebo chladit během toho výkonu. Nestačí vlastně řešit reakci na teplo týden před olympiádou. Jedu a hnedka prostě můžu podat ten extrémní výkon. Na to se musíme v podstatě připravit už teď a sledovat, co s námi ta vysoká vlhkost, ta vysoká teplota dělají. Čím vyšší je teplota tělesného jádra, tím hůře to ten organismus snáší a tlumí v podstatě tu fyzickou činnost. Chceme snížit teplotu jádra, tím pádem budeme používat asi 5 studených nápojů, ale chceme třeba trošku podchladit sval, aby pracoval lépe ekonomickým režimu. Pak se asi nabízí nejvíce to lokální chlazení, jakými návleky chladícími. Tady asi spatří největší benefit třeba pro to lezení na obtížnost. Jednak teda tím lokálním ochlazením snížím teplotu svalu ideálně na takovou optimální úroveň, říká se někde mezi 25-29 stupni. Nedojde tak velkému vyplavování laktátu jako třeba při vyšších teplotách. Tím pádem máme možnost prodloužit vlastní silově vytrvalostní výkon. Ano, by teda přeju good luck, no. Ať se na to připraví co nejlíp, protože pro něj to bude složitý. Teď jsme se tady o tom bavili. Připravit se na to, jak připravit ty jeho ruce na to vlhký, teplý prostředí. Doufám, že mu to vyjde. As I'm a member of a Czech national team, I was invited for a national training camp here in Prague. Dnes se nacházíme v lezeckém centru Smíchov v Praze v České republice a dnes je tu uspořádané takové velké soustředění reprezentace a mládežníků. Jsou tady vlastně závodníci od 12 let až po dospělé. Připravili jsme pro závodníky simulovaný závod na 5 nebo 6 boulderech, kde mají omezený časový prostor na jejich vylezení. Leze se ve světovém formátu, to znamená 5 minut lezení, 5 minut odpočinek. Nachází se v takovém prostě stresujícím prostředí, stresující situaci, což je vlastně účelem. Oh,
letošního roku se snažíme zapojovat vlastně naše bývalé či současné závodníky a vlastně jedním z nich je samozřejmě Adam Ondra, který vlastně v tomhle termínu měl čas a prostor jednak si tady taky sám zazávodit, ale vlastně v jiných blocích, kde už nezávodil on, tak vlastně poskytoval cenné rady vlastně mladším a třeba méně zkušeným či méně výkonným závodníkům. Takže snažíme se vlastně propojit ty zkušenější závodníky s těmi méně zkušenými. Chtěla bych poděkovat vlastně všem zapojeným, všem koučům a trenérům, kteří nám tady pomáhali a hlavně Lezeckému centru Smíchov, které nám poskytlo vlastně tu možnost uspořádat tady tuto velkou akci.